Česká republika má od včerejška nového ministra vnitra, jím Jan Kubice. Diváci ho určitě znají minimálně z roku 2006 z takzvané kauzy Kubiceho zprávy. A my se nyní budeme bavit o tom, jak se právě jeho jmenování na nový post, to znamená do čela ministerstva vnitra, odrazilo v médiích. A vedle mě už usedl Jan Jüptner, mediální analytik Newton Media. My vás opět zdravíme. Dneska dobré dopoledne. Pojďme se tady možná nejprve podívat právě na ten delší časový údaj od roku 2006. Jak se často skloňovalo jméno Jana Kubiceho v médiích? Tak možná bych se vrátil ještě dříve. Připomeň mě, že Kubice nastupuje do polistopadové policejní služby v roce 90, do čela úřadu pro vyšetřování organizovaného zločinu v roce 95. A po celá ta dlouhá léta není jeho zvykem, že by vyhledával pozornost médií. A to se změnilo až v roce 96, kdy jeho detektivy začíná vyšetřovat inspekce ministerstva vnitra. Jeho útvar tehdy vyšetřuje jednak kauzu Biolích, jednak vraždu Františka Mrázka. A Kubice pojme podezření, že toto jeho vyšetřování je mu mařeno ze strany tehdy vládnoucích politiků sociální demokracie. Pojďme se podívat na ten rok 2006, jestli můžu poprosit. Od té doby, já se možná tamhle přesunu k plazmě, od roku 2006 do roku 2011, jak se tedy Jan Kubice objevoval v médiích? Tak zde vidíme ten vrchol, to je okamžik slávy Jana Kubiceho. Byť, jak slávy. Mnozí komentátoři jsou dní, některá... Slávy, řekněme. Mediální slávy. Jasně. Jeho 5 minut, kdy on 4 dny před volbami přichází na parlamentní půdu do braně bezpečnostního výboru a seznamuje poslance se zprávou, která do obecného povědomí vstoupí jako Kubiceho zpráva. A ta Kubiceho zpráva už tak vyostří bez tak napjatou předvolební atmosféru. Takže tam vidíme, že těch příspěvků je nejvíce, vidíme to, že to je asi 1000 ten jeden moment. Tamhle potom, tam v okamžiku, řekněme, od roku 2008 do roku 2010 se v zásadě z těch médií vytratil. Čtu tu správně? Ano, on se pozvolně vytrácí stejně jako odkazy na jeho zprávu. Připomeňme jeho odchod po 13 letech z čela UOOZ a po 18 letech vůbec z policie k 1.1.2008. Tomu předcházela kritika Ivana Langera, který vytýkal jak Kubicemu, tak jeho detektivům, že jim chybí formální vzdělání. On tedy po neschodách s Langerem odchází, zakládá malou bezpečnostní agenturu SUPSA a do tohoto úterý, do úterního rána, o něm víceméně není vůbec slyšet. Můžeme se potom podívat, tamhle připomínala, máme ještě jednu záložku, připomínala média takzvanou Kubiceho zprávu z roku 2006. To je asi zajímavé, jestli média se vracela k těm, 5 let starým zprávám. Tak zmínka o Kubiceho zprávě zazněla v každé třetí zprávě. Takže ta vzpomínka na ní vůbec nevyhasla. A připomínají jednak politici sociální demokracie, u kterých to není divem, protože oni mají stále za to, že ta zpráva výrazně ovlivnila výsledek voleb z roku 96. A jednak komentátoři novin, o kterých se má za to, že svým světonázorem tíhnou spíše k levici. To jest komentátoři Práva a Hol novin, tam to je výrazné, ty odkazy na Kubiceho zprávu. Jaké je teda vnímání Jana Kubiceho v médiích? Pojďme se na to také podívat, protože k tomu máme taky graf. Tak jedná se o hodnocení jmenování Jana Kubiceho ministrem vnitra, jeho nástup do čela tohoto silového rezortu. Bylo analyzováno 192 článků z celostátního tisku, jakož i vybrané televizní a rozhlasové relace. A média se zde opět v tomto ohledu rozdělila na dva stejné tábory. V 11% zazněla kritika tohoto počinu ze strany Petra Nečase, premiéra. A do 11% veškeré publicity se soustředili obhájci Jana Kubiceho a jeho nástupu na ministerstvo vnitra. Což skoro okolnosti, jak tam vidím, tak je 11% stejně pozitivních jako negativních komentářů. To přesně znamená, tak. Že tam je to tak půl na půl asi. Ano, půl na půl a dodejme 22% tvořili ambivalentní dvojznačné zprávy, ve kterých se vyskytovaly citace jak obhájců, tak kritiků Jana Kubiceho. Tak to byl Jan Jüptner, mediální analytik Newton Media. Děkujeme za vaši návštěvu. Děkuji za pozvání.